Milí přátelé, dozvídám se, že jedním z mých protikandidátů v senátních volbách okrese Tábor je ministr průmyslu Jan Mládek, politický kuloárek zvaný Velká kapsa. Současně se dozvídám o Mládkových aktivitách na severní Moravě, kde se snaží zakrýt veliký malér ohledně nepodařené privatizace a vytunelování OKD, tím, že nějaké i finanční injekce posílá tamním horníkům a dolům. Prosím vás pěkně, všichni víme, oč jde. Jde o krytí 10 let starý humpárem současného premiéra Sobotky, který byl tenkrát ministrem financí v Paroubkově vládě a je za tu nešťastnou spackanou privatizaci osobně odpovědný. Vy možná víte, že původem ze severní Moravy pochází. Znám tamní poměry, lidé, kteří pracovali v dolech, byli mi spolužáci, potkával jsem je na ulicích a podobně a dovedu si představit, co jim ta politika dua Sobotka Mládek způsobila. A ten člověk má teď tu drzost ucházet se o senátní post tady na Táborsku. Já to vidím tak trošku jako osud, že budu mít šanci ho porazit, ukázat mu, že takové věci, které prováděl se severomoravskými horníky, tady v Jižních Čechách provádět nebude a že asociální politiku sociální demokracie nedovolíme. Děkuji.